Život nás často učí, že ty největší bitvy vybojujeme v naprostém tichu, jen s láskou k našim dětem v srdci. Adam byl jen obyčejný technik, muž v šedé mikině, který žil pro svou dceru. Když uviděl svou šéfku v nebezpečí, riskoval vše, co měl. Ledovým hlasem zastavil útočníka v drahém obleku a zachránil ji. Druhý den v kanceláři čekal nejhorší konec své kariéry. Místo výpovědi ho však čekalo odhalení, kterému vyrazilo dech. Ukázalo se, že hrdinství se nepozná podle titulu, ale podle síly chránit slabší. Byl to okamžik, kdy se jeho osud navždy změnil a naděje se vrátila domů. Než se vrátíme zpět k příběhu, řekněte nám, odkud se díváte, a pokud vás tento příběh oslovil, určitě se přihlaste k odběru, protože zítra jsem si pro vás připravil něco mimořádně speciálního, co pohladí vaši duši a připomene nám, že i v nejtěžších časech existuje naděje, kterou si všichni zasloužíme. Víte, moji milí, život je někdy jako ty staré hodiny, které visely v kuchyni mé babičky. Tikají neúprosně, den za dnem, a my si na ten zvuk tak zvykneme, že ho přestaneme vnímat. Až do chvíle, kdy se něco zadrhne. Adam byl mužem, který znal rytmus takového tikání až příliš dobře. Bylo mu 45 let, ale když se ráno díval do zrcadla v jejich malém koupelnovém koutě, viděl tvář, na které se podepsalo desetiletí únavy. Jeho oči, kdysi jasné a plné snů o studiu na vysoké škole, teď byly obklopeny jemnou sítí vrásek, které tam nevyryl smích, ale starost o to, jak zaplatit nájem. Bydleli v bytě, který byl příliš malý pro sny, ale dost velký pro lásku. Vzduch tam voněl po levném čistícím prostředku, vypraném prádle a čaji s medem. Každé ráno vypadalo stejně. Budík zazvonil přesně v 5 hodin a 30 minut. Adam vstal dřív, než se do oken opřelo první šedivé světlo podzimního dne. Jeho první kroky vedly k postýlce jeho 7leté dcery Elišky. Díval se na ní, jak spí s rozhozenými vlásky a jednou rukou objímá starého plyšového zajíce. A v tu chvíli cítil, že svět je v pořádku, i když v peněžence zbývalo jen pár posledních bankovek do konce měsíce. Adam byl tím, čemu se v moderních budovách říká neviditelný člověk. Pracoval v obrovské softwarové společnosti Nexatech jako řadový technik údržby. Zatímco mladí géniové v drahých košilích psali kódy, které měly měnit svět, Adam se staral o to, aby fungovala klimatizace, aby v serverovnách nebylo příliš horko a aby kávovary v kuchynkách nikdy nepřestaly vydávat svou černou krev pro unavené programátory. Pro většinu lidí v budově byl jen postavou v šedé pracovní mikině s nářadím u pasu. Málo kdo mu odpověděl na pozdrav a ještě méně lidí znalo jeho jméno. Jeho nejvěrnějším společníkem byl starý modrý dětský batoh. Kdysi patřil Elišce, když byla úplně malá, ale teď mu sloužil jako brašna na nářadí. Byl ošoupaný, na 2 místech pečlivě zašívaný pevnou černou nití a zip občas zazlobil. Ale Adam by ho nevyměnil. Připomínal mu, proč to všechno dělá. Připomínal mu ten slib, který si dal před 5 lety, když jeho žena odešla. Neodešla za jiným mužem, odešla za jiným životem. Řekla, že na tenhle tichý, skromný stereotyp nemá sílu. Adam na ní nikdy nenadával. Chápal, že ne každý unese tíhu všednosti, ale on tu sílu mít musel, kvůli Elišce. Jeho nadřízenou byla Karolína. Byla to žena, o které se v kuloárech šeptalo jako o ledové královně. Byla o několik let mladší než on, neuvěřitelně schopná a vždy dokonale upravená. Její podpatky klapaly po mramorových podlahách firmy jako metronom a její hlas nikdy nezvýšil tón, přesto z něj mrazilo. Adam ji vídal jen z dálky. Občas, když opravoval zásuvky v 10. patře, kde sídlilo vedení, cítil její parfém, lehkou chladnou vůni jasmínu a oceli. Nikdy se na něj nepodívala. Byl pro ní jen další součástí stroje, stejně jako výtah nebo klimatizační jednotka. Adam si často říkal, jestli i ona má někdy strach. Jestli i ona večer nemůže usnout, když přemýšlí o budoucnosti. Ale zdálo se, že Karolína je z jiného materiálu. Zatímco on přepočítával koruny na školní obědy, ona řešila miliony v mezinárodních transakcích. Jejich světy byly odděleny tlustou stěnou skla a peněz, přestože dýchali stejný vzduch v jedné budově.
Jednoho odpoledne, bylo to koncem listopadu roku 2024, musel Adam zůstat v práci déle. Centrální větrání v 10. patře začalo vydávat podivné zvuky a on věděl, že pokud to neopraví teď, zítra ráno bude celá správní rada sedět v průvanu. Pracoval soustředěně, ruce měl černé od maziva, ale myslí byl už u Elišky. Sousedka paní Nováková ji sice vyzvedla ze školky, ale Adam nesnášel ty chvíle, kdy jeho dcera večeřela u cizího stolu. Ještě jeden šroub a bude to, zamumal si pro sebe. Používal starý šroubovák, který mu zbyl po otci. Byl to kvalitní kus oceli z dob, kdy se věci vyráběly tak, aby vydržely věčnost. Adam si vážil věcí, které měly historii. Možná proto se cítil v té moderní budově Nexatek tak nepatřičně. Všechno tam bylo nové, hladké a postradatelné. Lidé se tam měnili stejně rychle jako modely mobilních telefonů. Když konečně skončil, bylo už venku šero. Déšť se mísil se sněhem a město se halilo do nepříjemné vlhkosti. Adam si hodil svůj starý modrý batoh na rameno a vydal se k výtahu. V patře už nikdo nebyl, jen ticho přerušované hukotem serverů. Procházel kolem Karolíniny kanceláře. Dveře byly pootevřené a na stole ležela osamocená rukavička. Byla z jemné kůže, černá a elegantní. Adam na vteřinu zaváhal. Chtěl ji vzít a položit na viditelné místo, ale pak si to rozmyslel. Co kdyby ho někdo viděl? Co kdyby si mysleli, že tam nemá co dělat? Sklopil hlavu a pokračoval dál. Tato tichá opatrnost byla jeho brněním. Celý život se snažil být neviditelný, aby nepřitahoval potíže. Věřil, že když bude dělat svou práci dobře a nebude nikoho obtěžovat, svět ho nechá na pokoji. Jak moc se mýlil. Ten večer, když vyšel z budovy a zamířil k tramvajové zastávce, netušil, že jeho neviditelnost právě končí. Zastavil se u výlohy malého hračkářství. Eliška si už dlouho přála jednu konkrétní knihu o hvězdách. Stála sice víc, než si mohl ten týden dovolit, ale když viděl tu záři v jejich očích pokaždé, když o vesmíru mluvila, věděl, že ty peníze někde najde. Možná si odepře obědy v kantýně, možná půjde párkrát pěšky, aby ušetřil za jízdenku. Pro otce není žádná oběť příliš velká, pokud je odměnou úsměv jeho dítěte. V kapse nahmatal pár drobných a v duchu si začal počítat. V hlavě měl přesný rozpočet na každou korunu. 10 let poctivé práce ho naučilo disciplíně. Nikdy nikomu nic nedlužil, nikdy nežádal o pomoc. Byl hrdým mužem, i když jeho hrdost byla ukrytá pod šedou mikinou. Už jdu, Eliško, zašeptal do chladného větru. Netušil, že než dorazí domů, jeho cesta se skříží s osudem ženy, kterou dosud vnímal jen jako nedosažitelnou ikonu moci. Svět Nexatech a jeho skromný suterén se měli srazit v bouři, kterou nikdo nepředpovídal. Cesta k tramvajové zastávce vedla kolem restaurace u Zlatého lva. Bylo to místo, kde se podávala jídla, jejichž názvy Adam neuměl ani vyslovit, a kde jedna láhev vína stála víc než jeho měsíční nájem. Obvykle kolem procházel se sklopenou hlavou, ale ten večer ho něco přimělo vzhlédnout. Možná to byl ten prudký poryv větru, který mu vmetl déšť přímo do tváře, nebo jen podivné tušení, které se mu usadilo v žaludku. Za velkým proskleným oknem, v teplém světle křišťálových lustrů, uviděl známou tvář. Byla to Karolína. Neseděla tam však jako ta nedobytná ředitelka z 10. patra. Vypadala křehce, skoro až ztraceně. Naproti ní seděl muž v obleku, který zářil novotou a bohatstvím. Jeho tvář však byla pokřivená hněvem. Adam viděl, jak muž prudce gestikuluje a jak se Karolína snaží odtáhnout. V jednu chvíli se stalo něco, co Adama přibylo k chodníku. Muž se natáhl přes stůl a hrubě chytil Karolínu za zápěstí. Při tom pohybu převrhl sklenici a rudé víno se rozlilo po bílém ubrusu jako čerstvá krev. Karolína trhla rukou, ale muž ji nepustil. Její tvář byla bledá a v očích se jí zalesko strach. Adam viděl, jak se rozhlédla po restauraci, ale ostatní hosté se raději dívali do svých talířů. Nikdo nechtěl narušit svůj drahý klid. Adam cítil, jak se mu v hrudi zvedá vlna spravedlivého hněvu. Nebyl to hněv hrdiny z akčního filmu, ale hněv otce, který učí svou dceru, že slabším se neobližuje.
Zapomněl na svou špinavou mikinu. Zapomněl na to, že je jen řadový technik. Otevřel těžké dubové dveře restaurace a vstoupil dovnitř. Zvuk deště vystřídalo tiché cinkání příborů a tóny klavíru, které se v tu chvíli zdály být naprosto nepatřičné. Kráčel přímo k jejich stolu. Cítil na sobě pohrdavé pohledy personálu, ale jeho oči sledovaly jen to sevřené zápěstí. Došel až k nim a bez zaváhání položil svou těžkou ruku na mužovo předloktí. Složte tu ruku a odejděte. Teď hned, pronesl Adam ledovým, naprosto vyrovnaným hlasem. Muž, jehož jméno bylo Viktor, na něj vytřeštil oči. Co si to dovoluješ, ty nulo? Zmiz odsud, nebo tě nechám zavřít, vyštěkl, ale Adamův stisk nepovolil. Řekl jsem, abyste ji pustil, zopakoval Adam a jeho hlas měl v sobě hloubku, která Viktora na vteřinu ochromila. Tato dáma s váma už nechce mluvit. Viktor se podíval na Adama, pak na Karolínu a nakonec na personál, který se začal pomalu přibližovat. S kletbou na rtech Karolínu pustil, schrábl ze stolu své věci a s opovržením vrazil do Adama, když odcházel. Karolína tam zůstala sedět, ruku si tiskla k hrudi a její dech byl trhavý. Jste v pořádku, paní ředitelko? Zeptal se Adam tiše. Karolína na něj vzhlédla a v jejím pohledu byl čistý šok. Adame, vy jste... Jak jste se tu vzal? Jen jsem šel kolem, odpověděl skromně. Už je pryč. Raději byste měla jet domů. Chcete, abych vám zavolal vůz? Karolína jen zavrtěla hlavou. Ne, já to zvládnu. Děkuji vám. Opravdu vám děkuji. Adam jen krátce přikývl. V tu chvíli mu v kapse zapípal mobil. Upomínka, že Eliška na něj čeká. Spanikařil. Musel běžet, jinak by sousedka paní Nováková měla starosti. Rychle se otočil k odchodu a jak spěchal ven do deště, ani si neuvědomil, že jeho starý modrý batůžek zůstal ležet na prázdné židli u stolu. V kapse jeho mikiny zůstala jen vizitka restaurace, kterou tam dříve vtiskl číšník v marné snaze ho zastavit. Běžel k tramvaji, srdce mu bušilo a v hlavě měl jedinou myšlenku. Hlavně stihnout Elišku. Ta noc byla nekonečná. Když jsem konečně dorazil k paní Novákové, Eliška už skoro spala v křesle, schoulená do klubíčka jako malé kotě. Vzal jsem ji do náruče a cítil jsem, jak je lehoučká, skoro jako by byla jen z peří a snů. Cestou domů mi však hlavou bleskla mrazivá myšlenka. Můj batoh. Ten starý modrý batoh s veškerým mým nářadím zůstal ležet v té restauraci. V tu chvíli se mi podlomila kolena. Bez něj jsem v práci nikdo. Jsou v něm klíče, zkoušečky, všechno, co mě živí. Bez těch nástrojů jsem jen chlap s prázdnýma rukama. Doma jsem Elišku uložil a sedl si do kuchyně k dřevěnému stolu. Na něm tikal náš starý budík, mechanický stroj, který jsem zdědil po svém otci. Ten zvuk, který jindy vnímám jako tlukot srdce našeho domova, teď zněl jako kladivo dopadající na kovadlinu. Tik, tak. Každé jedno tiknutí mi připomínalo, že se blíží ráno. Ráno, kdy se dozvím, jestli jsem jedinou vteřinou odvahy nezničil celý náš dosavadní život. Napadl jsem obchodního partnera firmy. I když jsem bránil ženu, ve světě velkých peněz a vlivných známostí na lidskosti často nezáleží. Tam platí jiná, mnohem chladnější pravidla. Představoval jsem si Karolínu. Určitě teď sedí ve své luxusní pracovně a sepisuje hlášení o mém nevhodném chování. Pro ženu jejího postavení jsem byl jen obtížný hmyz, který se nevhodně připletl k jejímu soukromému dramatu. Proč jsem tam lezl? Ta otázka se vracela jako neodbytná ozvěna, ale hned v zápětí jsem se podíval na dveře dceřina pokoje a věděl jsem, že bych to udělal znovu. I za cenu toho, že zítra budeme mít jen prázdné kapsy. Když konečně zazvonil ten starý budík, cítil jsem se, jako by mě někdo vytáhl z ledové vody. Připravil jsem Elišce snídani a snažil se u toho usmívat, ale ona to poznala. Děti mají ten vzácný dar vidět přímo do lidské duše, tam, kde mi dospělí stavíme zdi. Tati, tebe něco moc trápí? Zeptala se tiše a položila mi svou malou dlaň na ruku. Pohladil jsem ji po vlasech a slíbil, že všechno bude dobré. V tu chvíli jsem se cítil jako největší lhář pod sluncem. Cesta do budovy Nexatech byla jako cesta na popraviště.
Skleněná fasáda zářila v ranním slunci, ale pro mě byla temná a hrozivá. Už v hale jsem cítil, že je něco jinak. Lidé, kteří mě obvykle přehlíželi jako kus nábytku, se teď zastavovali v malých hloučcích a šeptali si. Viděl jsem Lucii z recepce, jak se na mě dívá s podivným výrazem v očích. Nebyl to posměch, spíš podivná směs úžasu a soucitu. To bylo snad ještě horší než otevřené nepřátelství. Šel jsem ke své skřínce v suterénu, ale ruce se mi tak třásly, že jsem nemohl trefit klíčem do dírky. Věděl jsem, že se něco chystá. Vzduch byl elektrický, nabitý očekáváním mého nevyhnutelného konce. Víte, moji milí, suterén budovy Nexatech byl mým útočištěm, ale ten den se zdál být spíše vězením. Seděl jsem na své staré dřevěné židli, ruce položené na prázdném ponku a cítil jsem se nahý. Bez svého batohu, bez svých klíčů a zkoušeček jsem nebyl technikem. Byl jsem jen vystrašeným otcem, který čeká na ortel. Každé bouchnutí dveří na chodbě mi rozbušilo srdce. Pak se to stalo. Ozvaly se těžké, rytmické kroky, které nepatřily žádnému z mých kolegů údržbářů. Do dílny vstoupili dva muži v černých oblecích. Jejich tváře byly nečitelné, vytesané z kamene lhostejnosti. Pan Adam Novotný? Zeptal se ten vyšší. Jen jsem přikývl, protože se mi v krku udělal úzel, který nešel polknout. Půjdete s námi. Paní ředitelka a správní rada vás očekávají v 10. patře. V tu chvíli jsem věděl, že je konec. Vstoupili jsme do velkého skleněného výtahu, který byl obvykle vyhrazen jen pro vedení a důležité návštěvy. Jak jsme stoupali, město se pode mnou otevíralo jako pestrý koberec, ale já viděl jen tvář Elišky. Jak na mě čeká před školkou s pláčem, protože její táta nemá na zaplacení příštího měsíce. Dveře výtahu se otevřely do světa, který voněl po penězích a moci. Vedli mě chodbou s tlustým kobercem, který tlumil každý zvuk, až k masivním dubovým dveřím. Když se otevřeli, uviděl jsem dlouhý mahagónový stůl a kolem něj muže v šedých oblecích. V čele seděla Karolína. Vypadala unaveně, ale její pohled byl pevný. A tam, přímo uprostřed toho nablýskaného stolu, ležel můj starý modrý batoh. V tom luxusním prostředí vypadal jako kus odpadu nalezený u popelnic. Špinavý, ošoupaný a nepatřičný. Chtěl jsem začít mluvit, omluvit se, říct, že odejdu dobrovolně, ale Karolína mě předešla. Pomalu z batohu vytáhla list papíru. Byla to Eliščina kresba, kterou mi předevčírem hrdě vlepila do jedné z kapes. Byla na ní postava muže v šedé mikině, který drží nad hlavou slunce. A pod tím stálo velkým kostrbatým písmem. Můj táta je hrdina. Karolína tu kresbu položila na stůl před ostatní členy rady. Nastalo ticho, které by se dalo krájet. V tu chvíli jsem si uvědomil, že ti mocní muži se nedívají na mě jako na údržbáře, ale na tu kresbu. Karolína se na mě podívala a v jejich očích nebyl hněv, ale podivný lesk, který tam dříve nikdy nebyl. Moje soukromá pýcha se stala mým nečekaným spojencem v jámě lvové. Víte, moji drazí, pravda má někdy velmi zvláštní barvu. V té zasedací místnosti, kde vzduch voněl drahým dřevem a vážností, se právě otevíralo něco, co daleko přesahovalo můj malý svět údržbáře z tmavého suterénu. Karolína sáhla po předmětu, který ležel hned vedle mého batohu. Byla to černá složka s projektem Aegis. Na jejímž obalu bylo velkými písmeny vyraženo slovo tajné. Byl to artefakt moci, symbol miliardového výzkumu a budoucnosti tisíců zaměstnanců této budovy. Adame, ten muž, kterého jste včera v noci potkal, nebyl jen hrubý host v restauraci. Začala Karolína a její hlas teď zněl jako křehké sklo. Jmenoval se Viktor a je jedním z hlavních stratégů společnosti Orion Systems, naší největší konkurence. To setkání nebylo náhodné. Snažil se mě vydírat. Chtěl získat šifrovací klíče k tomuto projektu, který vidíte před sebou. Kdyby uspěl, Nexatech by přestala existovat dřív, než byste zítra ráno stihl zapnout první kávovar v kuchynce. Zůstal jsem tam stát jako opařený. Představa, že jsem svou mozolnatou rukou chytil muže, který mohl zničit osudy tolika lidí,
mi vehnala mráz do kostí. Karolína pokračovala a její pohled byl teď zaměřen na pány v radě, kteří mlčky přikyvovali. Viktora sledovali tajné služby měsíce, ale on byl příliš opatrný. Teprve včera v noci, díky vašemu nečekanému zásahu, spanikařil. Když utíkal z restaurace, nechal tam kufřík se svým osobním telefonem a dokumenty, které ho nezvratně usvědčují z průmyslové špionáže. Právě teď je ve vazbě. Díval jsem se na tu černou složku a pak na své ruce, které stále ještě nesly stopy technického oleje. Připadalo mi to všechno tak neskutečné. Celý život jsem strávil opravováním ventilů a tiskáren, zatímco se kolem mě odehrávaly bitvy o osud digitálního světa. Jeden ze starších členů rady, pan Marek, si sundal brýle a upřeně se na mě podíval. Máte k tomu co říct, pane Novotný? Nadechl jsem se a promluvil jsem tak, jak jsem byl zvyklý mluvit se svými kolegy v dílně. Víte, pane, já o vašich projektech a miliardách nic nevím, ale celý život se dívám na stroje. A stroje jsou jako lidé. Někdy se do nich dostane nečistota, nějaká ta res, která začne pomalu rozrušovat všechno to soukolí. Včera jsem v té restauraci neviděl špiona, ani šéfa konkurence. Viděl jsem jen kus hrzy, který začal požírat slušnost. A já jsem jen opravář. Tak jsem tu res odstranil, než se stačil zadřít celý motor téhle firmy. Nastalo ticho, které bylo jiné než to předešlé. V očích těch mocných mužů jsem poprvé neviděl nezájem, ale cosi, co vypadalo jako hluboké zamyšlení. Karolína si přitáhla mou dceru nakreslenou na papíře k sobě a jemně ji pohladila konečkem prstu. Myslím, pánové, že pan Novotný rozumí našemu problému lépe než my všichni dohromady, dodala potichu. Cítil jsem, jak se mi v tu chvíli narovnala záda. Už jsem nebyl jen neviditelný stín ze suterénu. Byl jsem mužem, který zachoval rytmus srdce celého tohoto skleněného kolosu. Víte, moji drazí, moc je jako nová bota. Na začátku vás nepříjemně tlačí a vy si říkáte, že v ní nikdy nedokážete jít přirozeně, aniž by si toho někdo všiml. Když mi Karolína a zbytek rady oficiálně nabídli pozici vedoucího vnitřní bezpečnosti, připadal jsem si jako v jiném světě. Měl jsem dostat vlastní kancelář, rozpočet a tým lidí. Já, který jsem doteď musel žádat o povolení i na nákup nové sady těsnění. Předtím, než jsem se mohl ujmout své nové role, jsem však musel udělat jednu důležitou věc. Musel jsem se vrátit dolů. Suterén mě přivítal svou známou vůní, směsí technického benzínu, prachu a starého železa. Byla to vůně, která mě doprovázela 8 let a která pro mě znamenala bezpečí anonymity. Robert, můj dlouholetý zástupce v dílně, seděl u ponku a čistil nějakou hřídel. Když mě uviděl v té nové čisté mikině, kterou mi dali nahoře, na vteřinu stuhl. Takže je to pravda, řekl tiše a v jeho hlase jsem slyšel podivnou směs uznání a tichého smutku. Z údržbáře se stal strážce hradu. Vzal jsem 2 staré porcelánové sklenice a zalil čajové sáčky vodou z rychlovarné konvice, která už pamatovala lepší časy. Sedli jsme si na naši oblíbenou lavici. Ten šálek vlažného čaje byl symbolem všeho, co jsem opouštěl. Byl to čaj, který jsme pili při každé pauze, v horkých létech i v mrazivých zimách, kdy topení v suterénu zase jednou vypovědělo službu. Robert ho pil mlčky, jeho oči sledovaly podlahu. Budeš nám tu chybět, Adame. Nikdo jiný neumí domluvit té staré klimatizaci tak jako ty. Cítil jsem se provinile. Zatímco já jsem stoupal k proskleným kancelářím, on tady zůstával v šeru a hluku. V jeho očích jsem na okamžik zahlédl záblesk závisti, který hned v zápětí vystřídal smutek. Byla to chvíle, kdy jsem si uvědomil, že moje transformace mění i mé vztahy. Už jsem nebyl jeho parťák, byl jsem jeho nadřízený. Ten vlažný čaj mi v krku najednou připadal hořký. Roberte, slibuji ti, že na vás tam dole nezapomenu. Budete první, komu nechám vyměnit nářadí a vybavení. Tohle místo si zaslouží víc než jen staré hadry a rezavé klíče. Dopili jsme v tichu.
Když jsem pak stál u výtahu se svou krabicí osobních věcí, Robert se na mě podíval a krátce kývl. Nebylo to velké loučení, nebyly tam žádné projevy, jen ten prázdný šálek na ponku, ze kterého ještě stoupala poslední nitka páry. Vykročil jsem směrem k novému životu, ale část mého srdce zůstala tam dole, v šumu strojů a vůni oleje, kde život byl sice těžký, ale v mnoha ohledech mnohem jednodušší. Moje první kroky v nové roli měly být plné odhodlání, ale já v kapse stále ještě svíral ten starý klíč od dílny jako kotvu v neznámém moři. Víte, moji milí, někdy se stane, že v jediné vteřině se rozestoupí těžké mraky a vy uvidíte slunce, ve které jste už ani nedoufali. Seděl jsem tam, v té nablýskané zasedací místnosti a připadal si jako v jiném světě. Karolína vstala, přešla ke skříni a vytáhla něco, co v tom přísném korporátním prostředí působilo jako záblesk z nejhezčí pohádky. Byl to nový růžový batůžek se stříbrnými hvězdičkami. Byl to přesně ten, na který se Eliška dívala v hračkářství každý den cestou ze školky. A já jí musel vždycky s těžkým srdcem říct, že musíme ještě chvíli počkat. Že teď jsou důležitější věci. Tohle je pro Elišku, řekla Karolína a v jejím hlase bylo cítit skutečné, hluboké dojetí. Ale ten batoh není prázdný, Adame. Otevřel jsem ho a uvnitř uviděl elegantní obálku a svazek klíčů na koženém kroužku. Třásly se mi ruce, když jsem ty klíče bral do dlaně. Byly studené, ale v tu chvíli pro mě hřály víc než polední letní slunce. Byl to klíč od firemního bytu v nové rezidenci nedaleko školky. Už žádné nekonečné dojíždění přes půl města. Už žádná vlhká plíseň v rozích starého bytu, kterou jsem se marně snažil každý rok přetřít. V té obálce pak ležel dokument, který mi doslova vyrazil dech. Potvrzení o zřízení svěřenského fondu pro Elišku, který plně kryje její vzdělání až do konce univerzity. Musel jsem se pevně opřít o hranu mahagonového stolu, abych neupadl. Celý život jsem se snažil Elišce zajistit aspoň ty nejzákladnější potřeby. A teď jí někdo otevřel dveře do celého světa, o kterém se nám ani nesnilo. Proč? Zašeptal jsem se staženým hrdlem. Proč tolik pro obyčejného údržbáře? Karolína ke mně přistoupila a položila mi ruku na rameno. Gesto, které by bylo ještě před týdnem nemyslitelné. Protože jste v té deštivé noci neviděl údržbáře ani ředitelku. Viděl jste jen člověka v nouzi. A to je víc, než dokáže zaplatit jakákoliv částka na světě. Ale pak se atmosféra v místnosti prudce změnila. Jeden z bezpečnostních techniků mi podal tablet se záznamy z té osudné noci, kdy jsem byl v restauraci. Začal jsem procházet logy přístupů do serverovny v 10. patře. Moje oči se zastavily na jednom jediném jméně. Robert. Můj zástupce. Můj domnělý přítel, se kterým jsem pil ten vlažný čaj jen pár hodin předtím. Figuroval v záznamech o neoprávněném vniknutí. Ten šok byl fyzický. Jako by mě někdo vší silou udeřil do břicha. Robert použil mou zapomenutou přístupovou kartu v době, kdy jsem byl v restauraci. Chtěl zneužít mé nepřítomnosti, aby ukradl data pro Viktora a celou vinu pak svedl na mě. Můj nejbližší člověk ve firmě mě prodal za příslib peněz od bezohledné konkurence. Díval jsem se na ten krásný nový batůžek s hvězdičkami a cítil, jak mi hořkost zaplavuje ústa jako peliněk. Svět mi jednou rukou dával zázrak a druhou mi vrazil nůž hluboko do zad. Uvědomil jsem si, že Robert nebyl jen kolega. Byl to člověk, kterému jsem věřil jako vlastnímu bratrovi. Ta zrada bolela víc než 5 let bídy a odříkání. Karolína si všimla mého výrazu a jen smutně přikývla. Víme to, Adame. Robert v tom jel s nimi od začátku. Čekali jsme jen na vaši analýzu, abychom měli jistotu, že ten systém znáte skutečně nejlépe ze všech. Teď je to na vás. Musíte ho zastavit dřív, než ty zbývající klíče vynese z budovy. Tento zvrat mi v jediném mžiku změnil všechny priority. Už to nebyla jen radost z nečekaného povýšení. Byl to boj o čest a o záchranu všeho, co tato firma poctivě vybudovala. Musel jsem odložit dojetí a stát se tím strážcem, kterého ze mě Karolína chtěla mít.
Robert už nebyl můj přítel. Byl to vadný šroub, který se v soukolí zlomil a teď ohrožoval všechno kolem sebe. Vzal jsem ten růžový batůžek a položil ho opatrně na stranu. Věděl jsem, že se pro něj vrátím, až bude naše společná budoucnost skutečně v bezpečí. Důvěra je jako ten nejtenčí porcelán, moji milí. Můžete ji opatrovat desítky let, leštity a chlubit se její krásou, ale stačí jediný okamžik nepozornosti, jediný chybný pohyb a roztříští se na 1000 kousků. A i když ty kousky pak pracně pozbíráte a slepíte dohromady, ty jizvy, ty praskliny tam zůstanou navždy. Už to nikdy nebude ten čistý, hladký povrch jako dřív. Seděl jsem ve své nové kanceláři v 10. patře, obklopen moderním nábytkem a tichem, které mě až nepříjemně tížilo. Před sebou jsem měl rozložený svůj starý modrý batoh a vedle něj ležel malý, nenápadný USB disk. Ten kousek plastu a kovu v sobě ukrýval pravdu, která mě bolela víc než všechny ty roky bídy dohromady. Vzpomínal jsem na své roky na univerzitě, na ty noci, kdy jsem studoval šifrování a síťové protokoly, než mě život přinutil tyhle sny odložit do staré krabice v suterénu. Teď se mi ty znalosti vracely, jako by nikdy neodešly. Bylo to jako znovu najít starý, zapomenutý klíč, který najednou pasuje do zámku. Připojil jsem disk k terminálu a začal procházet řádky kódu a časové značky. Každý záznam, každý přístup pod mým jménem v době, kdy jsem bojoval za Karolínu v restauraci, byl jako bodnutí jehlou přímo do srdce. Robert přesně věděl, co dělá. Znal mé návyky, věděl, kam si odkládám kartu a věděl, že v tu deštivou noc budu mít oči jen pro svou dceru a své starosti. Kolem mě se začal formovat můj nový tým. Byli to mladí lidé, kteří dýchali binárním kódem, ale v jejich očích jsem viděl nejistotu. Dívali se na mě, na muže v čisté mikině, který má stále ještě černé čmouhy za nehty, a nevěděli, co si myslet. Pane Novotný, máme to potvrdit? Zeptal se Tomáš, mladý analytik, který byl mým hlavním kontaktem v IT oddělení. Přikývl jsem. Ano, Tomáši, musíme mít absolutní jistotu, než uděláme krok, ze kterého nebude návratu. Hledejte schody v Robertových soukromých přihlášeních a porovnejte je se vzdálenými servery společnosti Orion Systems. Ten disk nám ukazuje cestu, ale musíme po ní dojít až do konce. Práce trvala hodiny. Zatímco venku se město znovu halilo do tmy a deště, uvnitř budovy Nexatech se schylovalo k bouři, o které nikdo netušil. Karolína mě několikrát navštívila. Nepřišla jako šéfka, ale jako spolubojovník. Adame, jste na to připravený? Zeptala se mě tichým hlasem. Až ho konfrontujete, už nebude cesty zpět. Robert byl váš přítel. Podíval jsem se na ní a v tu chvíli jsem si uvědomil, že tato příprava není jen o technických důkazech nebo o zabezpečení budovy. Je to o mé vnitřní proměně. Musel jsem odložit toho laskavého Adama, který by Robertovi odpustil i tu nejhorší urážku, a stát se mužem, který chrání Eliščinu budoucnost. Nebyl to přítel, Karolíno. Odpověděl jsem po dlouhé odmlce. Přítel by neohrozil střechu nad hlavou mé dcery. Přítel by nevyužil mé slabosti k tomu, aby mi nasadil pouta. To, co vidím na tomto disku, je chladná, vypočítavá zrada. A já musím zajistit, aby ta res nepostoupila dál. Začal jsem připravovat plán. Věděl jsem, že Robert se pokusí vynést zbytek šifrovacích klíčů přes suterén, přes místo, které znal nejlépe. Myslel si, že tam je v bezpečí, že tam jsou jen jeho podřízení, kteří ho nebudou podezřívat. To byla jeho největší chyba. Zapomněl, že já ten suterén znám lépe než on sám. Rozmístili jsme skryté kamery a upravili přístupová práva tak, aby Robertovi připadalo, že má stále volnou cestu, zatímco jsme ho vtahovali do pasti. Moje příprava byla metodická. Prošel jsem si každou chodbu, každou šachtu a každý větrací průduch. Cítil jsem se znovu jako lovec v pralese ze skla a oceli. V kapse jsem svíral ten USB disk jako talisman spravedlnosti. Tomáš mi podal zprávu, že Robert se právě přihlásil do systému ze suterénu. Nastala chvíle, kdy se teorie měnila v akci. Napětí v týmu se dalo krájet. Viděl jsem, jak se Tomášovi třesou ruce na klávesnici
a položil jsem mu ruku na rameno. Klid, chlapče. Stroje dělají jen to, co jim dovolíme. Teď je to na lidech. Podíval jsem se na fotografii Elišky, kterou jsem si provizorně opřel o monitor. Její úsměv mi dodával sílu, kterou jsem v tu chvíli nutně potřeboval. Robert si myslel, že bojuje proti údržbáři, ale ve skutečnosti stál proti otci, který už nemá co ztratit a který právě získal všechno, co kdy chtěl. Zkontroloval jsem své spojení a naposledy se podíval na Karolínu. Jděte k hlavnímu pultu bezpečnosti. Já ho zastavím tam, kde to začalo. V dílně. Buďte opatrní, Adame, řekla, a v jejím hlase byla cítit skutečná starost. Přikývl jsem, vzal jsem svůj starý modrý batoh, který byl teď sice vyčištěný, ale stále nesl stopy mé minulosti, a vykročil jsem k výtahu. Cesta dolů mi připadala jako návrat do hlubin, ze kterých jsem se právě vynořil. Ale tentokrát jsem nešel jako oběť. Šel jsem jako ten, kdo drží v ruce pravdu zapsanou na malém disku a kdo je připraven chránit svůj domov za každou cenu. Víte, moji milí, suterén má svou vlastní paměť. Každá trubka, každý ventil i ta nejmenší prasklina v betonové podlaze mi vyprávěly příběhy o letech, která jsem tu nechal. Když se dveře výtahu s tichým syknutím otevřely, neuvítalo mě světlo kanceláří, ale známé šero a pach starého oleje. Kráčel jsem chodbou, kterou jsem znal poslepu. Každý můj krok dopadal na zem s neochvějnou jistotou. Už jsem nebyl ten ustrašený muž, který čekal na výpověď. Byl jsem strážcem, který se vrací do své pevnosti, aby ji očistil od drzy. Robert tam stál u dodávky, přesně tam, kde jsem ho očekával. Nakládal krabice, které tam neměly co dělat. Jeho pohyby byly trhavé, nervózní. Když uslyšel mé kroky, prudce se otočil. V jeho tváři jsem uviděl něco, co mě zabolelo víc než jakákoliv rána. Uviděl jsem tam strach člověka, který ví, že byl odálen. Končíš dřív, Roberte? Zeptal se můj hlas, který zněl v tom tichu nezvykle hluboce a klidně. Robert na vteřinu stuhl, ale pak se jeho tvář skřivila do nepříjemného falešného úsměvu. Náš velký šéf nás přišel zkontrolovat. Zapomněl si nahoře svůj lesk, Adame? Sáhl vedle sebe a jeho ruka pevně sevřela těžký francouzský klíč, který ležel na ponku. Byl to ten samý klíč, kterým jsme před měsícem společně opravovali hlavní uzávěr vody. Teď ho však držel jako zbraň. Ten kus oceli, který měl sloužit k budování a opravám, se v jeho prstech proměnil v nástroj hrozby. Vím o všem, Roberte. O mé kartě, o serverovně i o Viktorovi, řekl jsem a udělal další krok vpřed. Robert ustoupil a klíčem opsal ve vzduchu výhružný oblouk. Měl si být jen hloupý údržbář, Adame. Měl si zmizet i s tou svou dcerou. Viktor mi slíbil svobodu, kterou ty nikdy nepochopíš. Peníze, za které si koupím život, o kterém se ti ani nesnilo. Díval jsem se na něj a cítil jsem jen nesmírný smutek. Ten klíč v jeho ruce se třásl stejně jako jeho svědomí. Tohle není svoboda, Roberte. Tohle je jen další klec, kterou jsi sám postavil. Vzduch v suterénu se náhle zachvěl ostrým zvukem sirény, kterou jsem sám v systému naprogramoval jen pár hodin předtím. Nouzové červené světlo se rozblikalo nad našimi hlavami a v jeho trhavých, krvavých záblescích vypadal Robert jako postava ze zlého snu. Jeho stín se na betonové zdi nepřirozeně natahoval a smršťoval, jak se na mě vrhl se zvednutým francouzským klíčem. Nebyl jsem žádný mistr bojových umění, moji drazí, ale roky strávené manipulací s těžkými motory a litinovými trubkami mi dali sílu, kterou Robert ve své chamtivosti podcenil. Už dost, Roberte, vykřikl jsem a místo ústupu jsem udělal krok vpřed. Využil jsem svůj starý modrý batoh, který jsem stále svíral v levé ruce, jako improvizovaný štít. Těžký kov narazil do tlusté látky a uvízl v popruzích. Ten náraz mi otřásl celou paží až k rameni, ale nepustil jsem ho. Zaklesl jsem se do něj a využil jeho vlastní hybnosti, abych ho přitlačil k boku dodávky. Robert lapal po dechu, jeho tvář byla jen pár centimetrů od mé a já v ní viděl jen prázdnotu. Žádnou lítost, jen vztek poraženého zvířete. Pusť mě, Adame, všechno zničíš, chroptěl a marně se snažil vyprostit ruku z mého sevření.
V tu chvíli se za mými zády rozlehly kroky a prostor zaplnili kužely jasného bílého světla z baterek bezpečnostního týmu. Nouzové červené světlo stále blikalo a v jeho rytmu se odrážela realita našeho konce. Už je po všem, Roberte. Tentokrát tenhle stroj neopravíš. Je v něm příliš mnoho zlomených součástek, které už nejdou nahradit. Do garáží vstoupila Karolína. Její tvář byla v tom rudém svitu neuvěřitelně vážná. Všechno máme na záznamu, Roberte. Každé přihlášení, každý pokus o přenos dat. Robertův odpor najednou vyprchal. Francouzský klíč mu vypadl z ruky a s hlasitým kovovým řesknutím dopadl na betonovou podlahu. Když ho muži z ochranky odváděli pryč, ani se na mě nepodíval. Já tam jen stál, s batohem v rukou, a cítil jsem, jak se mi třesou kolena. Zvítězil jsem. Zachránil jsem firmu i budoucnost své dcery, ale v mém srdci nebylo žádné veselí. Byla tam jen nesmírná únava a tichý smutek nad člověkem, kterého jsem kdysi nazýval přítelem. Víte, moji drazí, čas je jako řeka, která neúprosně omývá břehy našich životů. Někdy nám přinese bouři, která vyvrátí i ty nejhlubší kořeny. Jindy nás kolébá v klidných vlnách, když už jsme unavení z věčného plavání proti proudu. Od té osudné noci v listopadu roku 2024 uplynulo hodně vody. Dnes sedím na balkóně našeho nového domova a dívám se, jak se slunce pomalu sklání za obzor. Město pode mnou už není tou hrozivou džunglí, ale místem, kde každý večer rozsvěcím světlo pro svou dceru s pocitem absolutního bezpečí. Eliška právě dokončila svůj první velký projekt ve škole. Na krku jí září malý hvězdičkový přívěsek, který dostala od Karolíny k narozeninám. Je to víc než jen šperk. Je to kotva. Pokaždé, když se ho dotkne, vzpomene si na příběh o tom, že i ten nejtišší hlas může zastavit nespravedlnost, pokud promluví v pravou chvíli. Karolína se stala součástí naší rodiny. Už není tou ledovou královnou z 10. patra. Často u nás sedí v neděli odpoledne, pijeme čaj, tentokrát horký a z jemného porcelánu, a smějeme se věcem, které nám kdysi připadaly nepřekonatelné. Můj starý modrý batoh už nenosím. Odpočívá v prosklené skříni v mé pracovně v Nexatek, hned vedle čestného uznání za zásluhy o bezpečnost firmy. Každé ráno, když jdu do své kanceláře jako vedoucí etické komise, se na něj na vteřinu podívám. Připomíná mi ty černé čmouhy za nehty a ty noci, kdy jsem počítal každou korunu. Připomíná mi, že člověk nesmí nikdy zapomenout, odkud přišel, aby věděl, kam má kráčet dál. Robertův stín už dávno vybledl, ale lekce o zradě a odpuštění v mém srdci zůstala jako jizva, která sice nebolí, ale varuje. Opravdové hrdinství není v titulu, který nosíte, ani v penězích, které spravujete. Je v odvaze zůstat člověkem ve světě, který na lidskost občas zapomíná. Je v síle chránit slabší, i když tím riskujete svůj vlastní klid. Jsem jen otec, který chtěl pro své dítě lepší svět, a nakonec jsem zjistil, že ten svět musím začít stavět já sám, jeden šroubek po druhém. Děkuji vám, že jste se mnou sdíleli tento kousek mé cesty. Nezapomeňte, že i ve vašem životě může přijít déšť, který spláchne staré rány a otevře cestu k zázrakům. Stačí jen nezavírat oči a nechat srdce, aby vás vedlo domů. Dobrou noc.